Vážení diváci, ve čtvrteční premiéře vám přinášíme zprávy z regionu, tentokrát vesměs z okolí Uherského Hradiště. Základní škola na Červené cestě v Kunovicích prošla zásadní rekonstrukcí. Po nové fasádě doznalo změn i její blízké okolí. S prvním školním dnem se děti základní školy na Červené cestě v Kunovicích mohly těšit na školní budovu, která už z dálky křičela novotou. Nová fasáda ale není jedinou změnou, která se na Červené cestě udála. Úpravy terénu i blízkého okolí, kterým škola prošla v posledních týdnech, asi nejsou tak nápadné, určitě si ale pozornost zaslouží. Jsou totiž tečkou za rozsáhlým projektem zateplení budovy, který má přinést výraznou úsporu energetických nákladů. Je čas bourání plotu, bourání jakýchsi bariér, a protože plot kolem základní školy opravdu už nahlodal zub času, tak jsme se rozhodli, že ten plot bouráme, a tím se nám budova krásně otevřela. Že by chybějící plot měl způsobovat nějaké problémy, radnice neočekává. Děti jsou na pohyb, na komunikaci zvyklé a škola bude celou noc osvětlena, což by mělo pomoci areál uhlídat před případnými vandalizmy. Mám-li to spočítat včetně i projektové přípravy a podobně, tak to bylo cirka 14,5 milionu korun. I když škola září novotou, vevnitř je místy patrné, že už dětem i učitelům slouží dlouhých 100 let. Rekonstrukci interiérů ale plánuje kunovická radnice až v letech následujících. Staré město neustále pracuje na úpravě svých komunikací. Po okolí fotbalového stadionu se chystají práce v okolí školy. Téměř hotovo je také na Moravním nábřeží. Je to jen několik týdnů, kdy staroměstská radnice slavila se svými občany dokončení opravy ulic v těsné blízkosti fotbalového stadionu. Už tehdy starosta Josef Bazala avizoval, že s rekonstrukčními pracemi ještě ve Starém městě nejsou ani zdaleka u konce. V současné době se radnice soustředila na komunikaci Zerzavice a dobudování bezbariérového přístupu na Moravním nábřeží. S jehož první etapou začala už v loňském roce. Jak je Moravní most, tak tam probíhá tento bezbariérový chodník, kde budeme čerpat dotaci 60-70% nákladů ze Státního fondu dopravní infrastruktury. A ten chodník na nábřeží, ten je teda z našich vlastních prostředků a měl by částečně spojit i ty lávky u Baťova kanálu a přes Moravní most. Do této opravy investuje Staré město 1 600 000 korun. Původně byla ale odhadovaná cena projektu téměř dvojnásobná. Podobně se podařilo ušetřit i v jiné lokalitě, a to na ulici Alšova. Tady byly předběžné náklady vyčísleny na více jak 5 milionů korun. Soutěží ale město získalo téměř 2milionovou úsporu. Tato ulice, která je v současné době před kolaudací, získala nejen nové povrchy, ale také osvětlení, chodníky i nová parkovací místa. Taková ta větší a dá se říct pro ten letošní rok závěrečná akce je rekonstrukce ulice Rastislavova, to je ten prostor u základní školy, kde proběhla rekonstrukce kanalizace a vodovodu. To provedly Slovácké vodovody a kanalizace a my tam v současné době zase děláme ty chodníky jako takové a kufr komunikace, včetně obrubníků a terénní úprav. Ještě tam proběhne i nové výměna osvětlení. Také v ulici Rastislavova plánuje město vybudovat nová parkovací místa. V těsné blízkosti základní i mateřské školy se ovšem v budoucnu změní mnohé. Ulice Rastislavova prakticky propojuje místní mateřskou a základní školu. Hned v těsné blízkosti se nachází také středisko volného času Klubko, které sídlí v dlouhodobě nevyhovujících prostorách. Právě to by chtěla radnice řešit, a to zajímavým způsobem. V blízkosti je Rastislavova mateřská škola, která byla zateplena, je nějakým způsobem zmodernizována, ale ještě vedle její bývalá kuchyň. A tam v tomto prostoru máme představu ještě takovou, že bychom v budoucnosti, a já myslím, že celkem v blízké budoucnosti, jídelnu jako takovou zdemolovali a v tomto prostoru vystavili budovu základní umělecké školy jako novou. Máme projekt, ale máme studii. Základní umělecká škola doposud sídlila v objektu mateřské školy. S novou budovou by ale prostory mohla přenechat právě středisku volného času Klubko. Tím pádem by mohla být zdemolována i přístavba v zahradě školy a děti by získaly novou hrací plochu.
aby to sloužilo dětem, jak z mateřské školy částečně, ale především dětem, kteří jsou v družině a v základní škole na tom prvním stupni. Na objekt základní umělecké školy už existuje studie, která počítá přibližně s 15-milionovou investicí. Pokud jde o termín realizace projektu, Staré město prozatím upřednostňuje výstavbu náměstí, o které už usiluje několik let. Takže si myslím, že to ten jeden, dva roky, když tak vydrží, aby jsme v vozovkách napřed dojeli náměstí a potom se pustili do výstavby nové základní umělecké školy. Ve Slovanském sále Velehradského gymnázia si dali v minulém týdnu dostaveníčko revmatologické kapacity z celé republiky. Pracovní schůzi uspořádala společně s Českou lékařskou komorou uherskohradišťská lékařka Eva Dokoupilová. Čtvrteční podvečer patřil ve Slovanském sále Velehradského gymnázia lékařům. Konalo se tady totiž pracovní setkání, na kterém místní doktoři čerpali informace od odborníků na revmatologická onemocnění a osteoporózu. Právě tento neduch je dost závažnou nemocí, která postihuje velkou část populace. Semináře se zúčastnil i odborník na slovo vzatý, tedy profesor Karel Pavelka. Ty zánětlivá revmatická onemocnění, ty nejzávažnější medicínsky postihují asi 2% populace, čili asi 200 tisíc lidí. Artrózu degenerativní má až 50% populace nad 60 let a osteoporóza, tam ty data nejsou úplně jasná, ale to je onemocnění vyššího věku a žen. Prevence je strašně důležitá. Také třeba u těch zánětlivých revmatických onemocnění víme, že čím dříve se začne s léčbou, tím je lepší výsledek, ale tím, když myslím dříve, tak myslím, že i posun v řádu několika týdnů může zhoršovat ty výsledky léčby. Zajímavých témat bylo samozřejmě mnoho. Mluvilo se o metodách léčby i o nových metodách diagnostiky. Revma to je takový laický význam pro něco, že vás bolí klouby nebo pohybový aparát. Těch je celá řada těch revmatických onemocnění, ale tam to rozpoznat ta zánětlivá, která by se měla co nejdříve léčit. Čili my se snažíme, a tady je dneska většina praktických lékařů, já sám budu prezentovat takovou vysoce postgraduální přednášku, která jim dává takovou nejjednodušší návody, kdy rozpoznat, my tomu říkáme někdy červené praporky nebo red flags, určité nebezpečí, že hrozí toto onemocnění. O seminář byl ohromný zájem. Slovanský sál tak byl během jednotlivých přednášek téměř plný. Počet odborníků je v našich končinách dostatečný. Ne všude jsou ale ordinace rozprostřené rovnoměrně. Na prevenci a včasnou diagnózu by tak měli myslet i samotní pacienti. A to byla poslední zpráva z regionu. Děkuji vám za pozornost a přeji hezký zbytek dne.